Zdravíčko, dámy a pánové, a vítejte už 46. epizody naší Let's Play série na hru Hogwarts Legacy. Opravdu moc děkuji za vaši skvělou podporu u těch předchozích dílů. No a dneska to bude opravdu speciální, protože, dámy a pánové, tohle by měla být úplně poslední epizoda této Let's Play série, jelikož když se podíváte do seznamu úkolů, tak tady máme ve stínu přátelství Harrow poslední vzor, čili český senát a vrabec hrsti, čili sedí se z popy, jeho západně odjede. Dámy a pánové, plus ještě teda okamžité oko vidliové. Připrav se na svoje NKU. Dámy a pánové, vzhledem k tomu, že jsme porazili Ranroka, tak předpokládám, že potom, co půjdeme na ten úkol, tak už budou finální titulky, teda aspoň takhle. Doufám to. No a mně nenapadlo nic lepšího, než si prostě udělat tuto poslední mega epizodu, kde uděláme všechny ty zbývající questy, které jsme začali. Tady na ty dva bohužel asi kašlu. Mám najdi bradavicích olejní jetoninu, mám jich 5. Tak co? Nebudu mít úplně 100%, asi. Nevadí, i když třeba to možná bude pokračovat, co já vím. Já sám nevím, kolik to má, jak dlouhý to je, takže já bych to nezdržoval a pustíme se rovnou do toho, ať tu sérii opravdu dokončíme majestátně. I'm glad you came. Sebastian, I've received your owl. What's happened? Ominis spoke with Anne about what happened with my Uncle Solomon. She believes I should pay for what I did, but she won't turn me in. She said the guilt I'll have to live with is punishment enough. I'm so sorry. But I'm glad you know that you can at least try to move on now. The thing is, I think I've lost my sister, my twin, forever. She refuses to even see me. I can't blame her. I couldn't really blame any of you if you gave up on me entirely. You all believed in me, and I let you all down. Anne may just need some time. Surely one day she'll be able to forgive you. I hope you're right. I realize I can't undo what's been done, but I can try every day to make up for it. I owe you and Ominis everything for standing by me. Well, it wasn't easy, but I believe in you, Sebastian. I've had a sense about you since that first day in Defense Against the Dark Arts. Seems so long ago. Thank you. I have no idea what's to come, but I'm grateful for your friendship. I'm glad you came to Hogwarts. I wondered if you might teach me how to cast that curse you mentioned. Oh, which one? A já si můžu ještě vzít tu kletbu Avada Kedavra. Mám si ji brát nebo ne? Já si ji brát nebudu. Rozhodli jsme se, že si ji brát nebudeme. On second thought, perhaps I don't need to learn any curses at the moment. Very well. Let's speak again soon.
Tak, máme dokončený teda všechny questy, co jsem s Janem Svalovem. Teďko půjdeme do poslední vzor. Promluvte si s Natcaj onaj. Promluvte si Naty. Tak si jdeme promluvit Naty. Promluvte mapu. Ona je mapa pratinek. Ne, tak mapa světa. Jop. Ty vodou celkem dálka, paní Natko. Paní Natálie, no nevadí. My tam dojdeme, nebo... Uvidíme, co pro nás má. Je to jenom pokec. Nebo nějaký další úkol. Předpokládám, že jenom pokud jinak. Ještě jednou moc děkuju všem za tu luxusní podporu. Já potom, co dotočím tady tohleto, tak bych si dal asi chviličku pauzu a pak bych rozjel zase přímo čarě nebo spíš očekávaně sérii Lego Harry Potter, když jsme teď hráli do Hogwarts Legacy, který se odehrává před Harry Potterem, tak bych rozehrál jako Harry Potter. Bohužel Harry Potter jako takovej nemá videohry, nebo takhle má, ale jsou strašně starý. A já osobně si začínám říkat, že úspěch nebo Hogwarts Legacy, což ten úspěch má, bych se mohl dočkat i nových dílů, nebo spíš nově vydané Harry Pottera. Já bych to doufal upřímně, protože rád bych si to zahrál v takové podobě jako právě Hogwarts Legacy. No uvidíme, třeba časem. Are you ready to finish Harlow? Však už jsme s ním skoncovali. I'm ready to finish Harlow once and for all. What is your plan? I received an owl from Mrs. Bickle. She wondered if we were having any luck going after Harlow. Suggested we could gather evidence from a friend near Manor Cape. But she warned us to stay out of it. Was rather adamant about it. Precisely. Harlow knows that we saved Archie, and that we rescued Mr. Rabe. The letter didn't come from Mrs. Bickle, did it? I do not believe it did. Harlow intends to ambush us. But now we have the upper hand. We can prepare. We are stronger than Harlow, and he knows it. That's why he's resorting to this sort of trickery. We must go. Agreed. Let's finish this. Brilliant. Dobrý, ale Harlow's reign ends today. já s dovolením udělám jednu věc. Já si zpátky nahážu tak, jak jsem to měl dřív. Já si zpátky nahážu kouzla, protože předpokládám, že už nebudu potřebovat žádné složitosti. Já jsem měl na čtverečku bomba. Já jsem si tam měl nechat spíš to bombarda. I already sent her an owl to let her know that we were following a lead given to us by Mrs. Bickle. Tak, Are you concerned she might tell your já mother? jsem myslel, že teda Hal je mrtvej, že jsme ho zabili, ale očividně My mother needs ne. to understand that I will not be safe from the Ashwinders until Což everyone is. je docela I shall dost pursue them until divný, they are finished. And I think she knows ale that. As do you. já jsem myslel, že už jako plně. No nevím, Keep an eye out. uvidíme. Harlow is likely around here somewhere. I sense he is close. Where is he?
Revelio. We should look around. Gullible children, walk right into Confringo. Depulso. Incendio. You're easier to spot than an eruptant. Confringo. Bombarda. Depulso. Knew you were still hanging about. Patrzymy oni postaty. Confringo. Incendio. Depulso. Incendio. Bombarda. Depulso. Incendio. On your toes, my little Finito. treacle. Incendio. Confringo. To byla pěkná kooperace. My wand! Escobar for a very long time. Arresto momento. Expelliarmus. That is mine! What's done? Allow Time to teach someone. Is that you, Roland? Halo, všichni. Šup. Protector. Trick totally. Fight for me. Patrificus totally. Just a bit of practice for me. Venite. Bombarda. Incendio. What do you think? Depulso. Here I'll find you. Tak. Musím trošku blíž. Aha! Back for more. Incendio. Bombarda. Spot than an eruptant. Depulso. Still no Protego. match for me. Confringo. Disarm my wand, feel my wrath. Tak. Expulso! Little Nat Sioni, innit? And her excruciatingly loyal companion. You two have done quite a bit of damage to my business interests. But I must grudgingly give you some credit. What was once a mere annoyance has become remarkably problematic. Fortunately, I pride myself on my problem-solving skills. My vlastně proto Now, must we prolong my this? jsme, Confringo. Ashamed to see such my potential go to jsme waste. zabili nebo zabili, no, zabili Ucida, ale ne Harola. Jasný, pardon, to byl jenom můj. No pojď. Expulso! Protego. Ja. Tak. Confringo. Bombarda.
Incendio. Descending. Depulso. Incendio. Confringo. Bombarda. Depulso. Down for Halo. Incendio. Tak, ty se usnadíš, kamarád. Ty se usnadíš. Depulso. Incendio. Incendio. Bombarda. Incendio. Confringo. Depulso. You can do is it? Potato. I think so easy to do, but... Amiga. Bombarda. Incendio. Confringo. Depulso. Sráčka, tyjo. Petrificus totalis. Rookies don't go down easy. Tady sráč. The darkness will swallow you Benita. up. Pojď sem. Confringo. Bombarda. Depulso. Incendio. Confringo. Utíkání ti Bombarda. nepomůže, kamaráde. Confringo. Bombarda. Utíkání ti nepomůže. Dívejte se, jak běhá. Incendio. Confringo. Depulso. Jo, Crucible. já mám ještě vlastně. Tohle já zapomněl. Natty! No! Natty! Sice na ní bylo použito krucio, ale žije. Are you sure you are up for a visitor? Yes, Mother. I feel fine, and it will do me good to see my friend. Very well. But do not overdo it, Natsai. I know, Mother. It is good to see you, my friend. I'm glad to see you're doing so well. I am doing better than it appears. I am only here because my mother insisted, just to be safe. I was relieved when she told me that you were all right. Only because of you. How are you feeling?
Well, I've had better days, but Nurse Blaney says that I am on the mend. I'm sorry, Natty. It's my fault you got hurt. What? No. Do not blame yourself for this. The moment that I saw Harlow aim his wand at you, well... You quickly made the choice to protect me. I did what I had to, and I would do it again. I could not simply stand there and let you get hurt. Then I shouldn't feel guilty. Of course not. There was nothing that you... Oh. Oh my. I cannot believe that it took me this long to see it. He made a choice based on instinct. My father, you, my friend, are no more to blame for my injuries today than I am to blame for my father's sacrifice years ago. From what I know of him, it seems there's a lot of your father in you. That's very kind of you to say. I hope that you are right. This has all been a bit much, hasn't it? A battle here at Hogwarts, everything we have done to take down Harlow and the rest of Rookwood's lot. But we have done it. Rookwood is dead, Harlow is on his way to Azkaban, and the rest of them are on the run. A few of the dregs will still be about, fighting for their lost cause. But Rookwood's enterprise has fallen apart. Everything is safer now because of us. Because of you. Thank you, but we make a formidable team. You, my fellow traveler, have enriched my time at Hogwarts beyond anything I could have imagined. Thank you. I believe your friendship to be one of the most important in my life. Thank you for coming to visit me. It is always good to see you. Máme další čignet. Máme zkompletovanou linku z paní Nacionaj. A teď nám chybí jenom poslední quest, a to sice, pokud se nepletu, tak quest Popy. Zrabezrst. Setkej se s Popy, jasně, to bude zase. Mapa světa. To bude nikde vzít, ne, mě to podívu tady. Hej, vypadni, potřebuji. Jop, tohle to. A tady bude ta zkouška, pokud se nepletu. A na tu se budu muset asi podívat. Uvidíme, třeba mě to intuice Seems a pleasant enough little řekne place. sama, ale silně o tom pochybuju, protože já jsem byl na hádanky vždycky menší čoupas. Might you have time to help with an urgent Prostě delivery? blbej. Já když to řeknu normálně. Takže... Jo, pravděpodobně to bude ono. Jo. Tady se natočí nahoru. Jasně. A tady to bude. Asi. Na vás teďko prdím nepotřebuju. Jdi víš kam. Když tím nechceš bojovat, prostě mu uteč. Dobře, tak tady domů to už neuteču. Confringo! Bombarda! Super. Hotovo. Vyřešený problém. Tak, teď jenom počkat. How remarkable. I got here as soon as I could.
Did you see the symbol above the entrance? It's the one the mooncalves made at the henge. Of course Doran implied as much, but to see it up there... Could this actually be where the Snidgets are hidden? Let's find out. Doran's waiting for us just up ahead. I'm ready if you are. Can you believe it? Actual Snidgets. I'm glad we seem to be a step ahead of the poachers. It is a little strange we haven't heard anything from them. If we're lucky, they're still poring over Gran's research. There was a fair amount. We, on the other hand, had Doran to guide us. Even if the poachers do somehow stumble upon this place, we should be long gone. No. Greetings. I hope we haven't kept you waiting long, Doran. Not at all. Then again, it is not I who awaits your arrival. Do you have the Moonstone with you? We do. Good. It is as important to what happens next as both of you are. So, what does happen next? What are these pillars here? A safeguard, I suspect. There is only one way to find out. And as for how to go about that, the two of you may know better than anyone. Je to přesně ta hádanka. A já vůbec nevím. Já absolutně vůbec nevím, co s tím. I wonder if the pillars move at all. Přijdi na to, jak se dostat do zříceniny, no. Tak. Podíváme se. Svítí tady Arne v tom momentu. Ale tohle. Takže. Moment. Musím se podívat na tu zjištěnou potřebu. Tady ten šipeček dostat sem. Takže co udělá, když udělám... Perhaps it has to do with the light in the darkness. A jo, počkej ještě. Tak. A co teda? Perhaps it has to do with the light in the darkness. No. Souvisí to se světlem a tmou. Světlo jde odkud.
has to do with the light and the darkness. Ty vole, teď jdu z toho zmatenej. A já nechápu, ale co to má dělat? Perhaps it has to do with the light and the darkness. Aj jo, už chápu. Už rozumím, a asi. Takže, už asi rozumím. Tady co má svítit a co má. Jasně, jediný co má svítit je to Ernesto a zbytek má být. Ta kytka má svítit a plus ještě. Perhaps it has to do with the light and the darkness. Jo, jasně. Ale počkej, kde je ta kytka? Měsíc je dobře, že je tmavej. Toto je taky dobře, že je tmavý. Tady tohle to má svítit. Jop. A... Perhaps it has to do with the light and the darkness. Já chápu, co po mně. Perhaps it has to do with No the light já and the vím, darkness. mě to nemusí říkat.
Já jsem so zmatený. Perhaps it has to do with the light and the darkness. No. Oni by měli cvičit jenom tady to a ten a ten květ. Jasně. Ten květ tady teď. S kamary to ten květ je... Perhaps it has to do with the light and the darkness. Ten květ je tady, takže já potřebuju tohle to asi dát ještě sem. Asi předpokládám, ne? Svítí květ a svítí tady tohle. Svítí květ. Jasně, teď potřebuji ještě roznout tohle. Počkej. Ale teď odmá to vzít. Perhaps it has to do with the light and the darkness. No. Spíš sem. No, květ svítí, to je dobře. A jo, a tohle nesvítí stále. To je tady a já mám. Jedině, že bych to musel hodit na protější stranu. It has to do with the light and the darkness. No počkej. To musí jít. Tady má. Tak, moment. Teď svítí světlo.
to nechci dělat podle návodu, já to chápu. Proč teď svítí tohle? Perhaps it has to do with the light in the darkness. Accio. Tak takhle. Jo, tak ještě asi o jedno. Teď to svítím. Accio. Perhaps it has to do with the light in the darkness. Počkej, já si musím ještě jednou podívat na ten kolečko, šipka dolů nožička. To je tady. Potřebuju tohleto, aby se... Accio. rozhádělo. Perhaps it has to do with the light in the darkness. Takhle. Accio. Perhaps it has to do with the light in the darkness. Moment, já si to musím... Ta nožička je tady. Tady... Tady je ta nožička, tady stojí, aby mě to osvětlovalo. Musím to posunout kam. Musím to posunout, jak je ten měsíc. Perhaps it has to do with the light in the darkness. Zkusím to posunout. Ha?
Perhaps it has to do with the light in the darkness. Aha, já jsem si to vyložil špatně. To svítící má být. Co je kolečko? Jistě teď něco svítí, ale tohle má být ono. Ty vole. Takže počkej. The light in the darkness. That did it! Look, Doran, a doorway! Yes! I suspect we all know what lies in the passage. And now, yes! I'm afraid I must leave. Trvalo mi to hodinu. You're not coming in with us? If the Tak Slickets jdem are dovnitř, ne? here, the herd will want to see the truth of it for themselves. Alec especially. Go on without me. I will rejoin as soon as I am able. Bombarder! Taky vstupuju tam. Nebude to další puzzle, že ne? So many books. You haven't seen my grand study. Okay. Tady jsme přišli. Look at the murals on the wall. They're all creatures. This place must have been built to protect them. They had nothing to fear. What makes you say that? The poacher camps always felt oppressive. It's hard to explain, but the feeling was palpable. At least to me. The sense I get here is of safety and calm, quite the opposite of the poacher camps. Jistě. Asi chápu. Možná. Accio! Wingardium Leviosa! Wingardium Leviosa! Přitáhnu si to sám. A Levioso!
Super. Tápli jsme na to. Nevíte, proč odbírám ty peníze? Super. Co mi tu ještě chybí? Chybí nebo spíš no jsem tady nahoře. Tady. Revelio. Bombada. Jsem neměl jít jako nebo co? Protego. Depulso. A tak asi ne. A co myslel, že jo? I'll wager this isn't the dead end it seems to be. But how to get through? Úplně normálně. Tady tohle. Tam tohle. Šup. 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 Proč já vlezu do těch míst, které nejsou vůbec potřeba, ale... Jo. Dobře. Protego. Guardian Leviosa. Plates on the floor have symbols on them. Já vím. Accio. Guardian Leviosa. Tak. Toto je Ditindo. Takže to patří sem. Hej. Tak.
Incendio! Confringo! Bombarda! No. Aha, tak ať si musíme ještě najít někde tu zdrovou kostku, to tak vypadá. Revelio! Jop. Bombarda! Tady toho jsem si totiž nevšiml. Confringo! Whoever built this place certainly liked to read. And the books are all about creatures. Your gran would love it here. She would. I can't wait to tell her all about it. No dobrý, ale já doufal, že tady bude ta druhá truhla. Teda truhla, ta kostka. Ach jo. Tak pre nic. Počkej. Revelio! Jo, ona je tady. I see. Dobré. Už pochopila, co po mně chtějí. Hej. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Super. To položit. A teď ještě. Hop. Hop. Leviosa. I wonder if we can find anything else nearby with symbols that match the ones on the plates. A? Tak tam vyskoč na. To co je? No. Tak. A teď si stáhnu
tady tuhle tu dolů. Pojď sem. Accio. Wingardium Leviosa. To bude tady. A to mi zase... Accio. Super. Confringo. Depulso. A ne. Moment. To potřebuje něco. Accio. To potřebuje... Tohle potřebuje 100% oheň. A jako incendio. A tohle potřebuje nějaký fialový ten... počkej. Jediný, co tady mám tohle, tak je tohle. A to je to. Tohle je to magický kloub. Of course. How clever. A co? Já to nevidím. Revelio. Co se stalo? Look at this place. Little puppy sweeting. Forgot how to cover your tracks. What was that? Not Doran, that's... Tak, teď si zase zpátky chodím s dovolením. Bombarda ne. Bombarda, ale... Jo. Konfringo mám, ale potřebuju bombarda. Nice. Super. Protego. Stop right there! Was that meant to be an attack? Cynthia! I've never been one for hunting. Has no one heard of using never like vegetables. You will not survive this fight. Back for more. You'll need to be quick. Shall we finish what we started? Take Confringo. Confringo! Depulso. Let it bombard the Confringo. I refuse to capitulate to Incendio! Depulso. Ready your wands. The fight just begun. Expulso. Incendio. Confringo. Crucio. Forever. Incendio.
shall we? Incendio. That's the best you can do, Bombada. No to... Crazy. As if you could have Skoczyć później i to sobie... British runs away, will you? I think that was all of them. Co to jest? Too late. We're fine, but if you hadn't got here when you did, I led them here, Doran. I obydwa. Against your kind. I am glad to have witnessed this. I now believe all that Doran told me. Finish your work here, brother. All the events you divined have not yet come to pass. Odemknę te drzwi. No prosím. Aha, já jsem čekal pod tím dveřem. Srač. There they are. Now, all that remains is to break the charm. You want us to... I only ever wanted to see them safe, which they are. You should do it. Merlin, they're lovely. But what happens now? They can't care for themselves, and surely once word gets out of their reappearance... No harm will come to them. The centaurs will see to that. You have my word. Thank you, Doran, for helping us to find them and to fight for them. It is you who deserves the merit, child. You did what the poachers would never have. Remember that. You both fought bravely today. Allow us to carry the mantle from here. If it's all right, Doran, I think I'd like to stay behind and spend a little more time with the Snidgets. To není všechno. Moment. Chcete mi říct, že tohle ještě není všechno z popy?
Já jsem doufal, že dostaneme achievement. Že je to konec. Tak to je nic, no. Tak to asi nedoděláme, protože jedině, že by ta hlavní mise byla delší, nebo tam byla ještě jedna a nebyl to konec hry, protože já jinak jak to teď odsud mám dostat? Jo, tady nahoru. A tady veš Bradavické údolí. No, tak a ty popy nebudeme mít všechno. Uvidím. Ale pravděpodobně ne. Teďko se vydám za profesorkou Vidliovou a sám jsem zvědavej, jestli tohle bude konec tohoto partu, či nikoli. Kdo ví? Kdo ví? Učebna přeměňování. Já bych rád už viděl titulky jako docela. Nebudu vám kecat. Jdu správně, já to nemám vlastně označený, proto mě to neukázalo ani. Ostražité oko profesorky Vidliové. OK. 32. Jop. Asi jdu správně. Jop, jdu. Tak co pro mě máte? Professor Weasley, you wanted to see me? I did. We haven't had a chance to speak since I know you were quite close with Professor Fig. Hogwarts won't be the same without him. No, it won't. But I can assure you that he would want us to press on, and that he would rest easy knowing that the future of the wizarding world is in hands like yours. Thank you, Professor. You've had quite a year, both inside and outside of Hogwarts. I've heard all sorts of rumors. You've ridden a graphorn, befriended a goblin, rescued hippogriffs, even took it upon yourself to help Professor Black's house elf. How did you... It's harder to keep secrets around here than one might suspect. I'm just glad you found such a good friend in Miss Sweeting. It's nice to see her engaging more with her classmates. There have evidently been Snidget sightings in the area lately. If the centaurs are to be believed, 2 Hogwarts students are behind it. I'm certain I don't know what... No need to discuss it further. What I would like to discuss is your wizard's field guide. May I see it? Of course. What do you think, Professor? I think you've been busy this year. I see some progress here, but quite a bit of your field guide has yet to be completed. Fortunately, you do have some time to prepare for your OWLs. I will confess, I had a sense about you from that first moment you came bursting in, late, to the sorting ceremony. I am pleased to see that my instincts were correct. To think you've only been with us a year and you'll already be taking your OWLs, well, it's nothing short of astonishing. Thank you, Professor, for everything. You are most welcome. I look forward to seeing what you do during the rest of your time with us.
Olný pohár. Dostání 34. úrovně. Dokončí studentovou příručku čaroděje. No, já to tady prozatím asi utnu, zbytek bude nastřižený na tento začátek a až to udělám, tak se ozvu. Během svého putování za 35. úrovní jsem objevil, že tu je vedlejšák hodina profesora Pince alias hodina dějepisu, teď nevím jak to. Hodina dějin čará kouzel, ano. Hodina dějin čará kouzel, takže se do toho jdeme pustit. In today's lesson, we will cover a truly thrilling event. The Goblin Rebellion of 1752 and all its triumphant tragedy. But more specifically, we will address the devastating effect it had on the wizard milling industry. Actually, we do know the number. 632. But history occurs outside the classroom. And look, it's time for my constitutional. One can practically osmose the history flowing through Hogwarts. I think the professor wants us to follow him. And now for a stroll to the bell tower entrance hall. Along with the rest of the castle, it was completed in the early Middle Ages. The hall and the bell towers that loom above it contain myriad interesting artifacts. Good to see you again. Recovered from that nasty bout of dragon pox, have we? That wasn't me, Professor. I'm new here. Are you? Well then, welcome. No doubt you're eagerly anticipating my analysis of various wizarding councils, codes, statutes, and of course, goblin rebellions. Not all goblins are rebellious. Some venture into wizarding politics, such as Eargit the Ugly. Some are talented artisans, such as Bragbor the Boastful. Did you say Bragbor? I know that name. Lodgok said he was an ancestor of Ranrock. Well known for his metalwork. I would imagine much of his goblin-wrought iron and silver has survived to this very day. Where were we? Oh yes. Back to our class topic for today. Grimbold Weft. Another notable historical figure. He's right nearby. Curious students can find him on display. Revelio. No, that's not cool. Krigiáty pak podobné roj používali skrytky během třetího popsání v roce 1612, aby shromáždili vojsko a tak celkově otravovali čarodějky a čaroděje. Tento rok byl oběhem pouze na hostinčem pracečí hlavy. Uvnitř byl nadspaný kus z gorgonzoly, pravděpodobně ve snaze ho umlčet. OK. Takže jdeme najít
Najdi stránku Revelio. Máme. Kivát. This is a centuries-old likeness of Pangadon. Fearless mouse hunter and devoted study companion. People have always loved their pets. I find Revelio. that comforting. Mám ale dát jako kde. Confringo. Jsem myslel, že tohle to bude jenom krásivý vedlejšák a pokračovat tak. No tady určitě ne. To musí být někde. Revelio. This Grimboard whiff sounds like a helpful thing. Jabranka víno. Tohle je lepka slavného krejčího jablana pravého, který během skrytého popsání v roce 1752 opravil svým zručným šitím chaváty dnes počtu čarodějek a čarodějů. Nebránil tak tomu, aby během bitvy onemocněli. Oh yes, I see you found Grimbold Weft. Yes, I rather enjoyed seeking him out. The thrill of these scholarly pursuits. I know the feeling quite well. Now, let's turn our attention to the agreeability and general good nature of Sir Athbuttle. He's also nearby. See what you can learn from him for your next assignment. Standing in eternal but symbolic watch over the bell tower is a retinue of royal knights, or rather, statues of knights, I should clarify. Keen-eyed students will spot Revelio. the statue of Sir Athbuttle of the cheerful countenance nestled among the ranks. His fame was not won by vanquishing foes in single combat, nor by slaying bloodthirsty dragons, rather in training yards and sculleries, where his warm and approachable demeanor was celebrated by old friends Tady ne, tady. courage To musí být and to někde. make the waving statues acquainted. Tady zase. Revelio. Okay. Hogwarts is impervious to the inexorable march of time. Perhaps that is why I admire it so. Dobře. Revelio. Najdi stránku o stěru. As one would expect. Sir Skaggleton. These bits of broom are all that's left of a witch called Celine Wartnobby. Rumor has it, she was demonstrating her experimental lunar apparition charm. She was never seen again. Perhaps she succeeded. Rovnačka nebrnění. Ha! Pokud bude patřit stěru, bla bla bla.
bezstarostnému, který nerozhodně viděl horského trola, který o poslední židli. Never know. To bylo ono, ne? The Hogwarts founders could never have achieved such architectural majesty without the aid of Tak power. ne. Dobře. There's nothing quite so magical as history. Dusty, immutable history. Sir Afpuddle. Revelio. Moment. Tady tenhle ten. Mávají ty rytíř. Tato zbroj patřila Alfredu chodí radostem a vyrovnanému legendárně přátelskému rytíři, který údajně vyhrál chadou bitvu dříve, než vůbec začala. Díky své přivětivé vyjednávací taktice někteří jeho úspěch přisuzují příliš silnému povzbuzovacímu kouzlu, které na sebe setívalo. No, mám další příručku. Tady tento vedlejšák je dobrý, aspoň na hodky. Professor Binns, I found the statue of Sir Afpuddle. Ah, well done. Alas, Sir Afpuddle's affability was his undoing. Died instantly trying to befriend a basilisk. Eye contact is not always to be encouraged. So beloved was he that even some goblins mourned his passing. Of course, that did not bode well with the rest of the goblins, most of whom could not abide mourning the loss of a wizard. Pity goblins and wizards can't get along. True. But imagine how dull my lectures would be without goblin rebellions to discuss. History does tend to repeat. It is a series of patterns, a thought both comforting and disconcerting. The wise student, such as yourself, will learn from it. History is written by those who do their schoolwork, so they say. Or at least, I like to say that. How can we do? Tak jo, konečně jsem dosáhl 34. úrovně. Zabralo mi to docela dlouho, no a si myslím, že ještě před finálem si můžeme dát, doufám, už konečně finále popy. Jinak hodnocení ti nechám do titulku, takže to se dozvíte, nebojte se. At least we're out of the classroom. I see Doran finally convinced you to leave the Snidgets. If anyone can keep them out of poacher hands, it's the centaurs. And I wanted to thank you. When the poachers ambushed us, it was nice not to face them alone. Of course. It's the sort of thing friends do for each other, isn't it? I suppose so. I am glad you came to Hogwarts. It's already been my best year. I wouldn't want a repeat of Horntail Hall, of course, but I did enjoy the 3 broomsticks.
Had no idea how lovely it was there. Had you never been to the Three Broomsticks? I used to spend most of my time with Highwing, and well, I don't know how Serona feels about hippogriffs popping in for a butterbeer. Highwing's the only one I would have gone with. Or Gran, of course. Nothing wrong with that. Highwing's good company. She is. Although I am beginning to see the appeal of human friends. It was nice to talk about my parents and Gran with someone. And share Highwing. Does your Gran know that we found the Snidgets? I couldn't hold it in any longer. I told her everything. She was livid that I'd been anywhere near the poachers. But she confessed that she was rather envious about the Snidgets. I don't suppose you've heard anything from your parents, have you? I haven't, but I'm perfectly fine with that. It has all been a pleasure, Poppy. Do try and stay out of trouble. Don't know that I can. We've taken on poachers twice now, successfully. I rather think you've helped me develop a taste for it. And with centaurs as allies, I might actually go looking for trouble. You and I should meet for a butterbeer soon. Perhaps Highwing can join us? A máme pěkný úkoly s paní Poppy. Najít, dostali jsme achievement. Takže teď, dámy a pánové, nám zbývá jediný, a to sice doufám ukončit tento školní rok. Já se nasměruju, tak... This year, we have seen our students exemplify the bravery of Godric Gryffindor. And now we can finish. The loyalty of Helga Hufflepuff. The wisdom of Rowena Ravenclaw. And the ambition of Salazar Slytherin. And so, the winner of this year's House Cup... Excuse me, Headmaster, if I may. One particular student's heroism during the attack on Hogwarts, not to mention the level to which they have excelled in their coursework, as a new student, no less. Well, it would seem that it certainly merits... I'd say 100 points to their house. Wouldn't you agree? Ah, yes. Thank you, Professor Weasley. I suppose we have our winner.
Tak jo, dámy a pánové, první školní rok, kdy vyhrál zmiozel, no a já teďko mě nezbývá nic jiného, než vám dát hodnocení, takže první si projedeme pozitiva. Jako po první bych chtěl říct, že ten svět je opravdu nádherný, je rozmanitý, je skvělý, je výborný, všechny ty bradavice, které nemám 100% prozkoumaný, jsou skvělý. To samý souboje, i když, no, řekl jsem pozitiva. Souboje jsou také velmi skvělé, ty kouzla se mi tam strašně líbí, to celkový zasazení do, že válčíte proti skřetovi, že si můžete vybrat vlastně svoje jméno, nejste fixovaní na nějakou předem nastavenou postavu, že si můžete jet tak nějak svůj vlastní příběh, skoro jako v Zaklínačovi. Pozor, říkám skoro. Není to úplně tak vymazlený jako v Zaklínačovi nebo Cyberpunku, ale je to tam. Další věc, co bych rád zmínil, je rozmanitost bradavic. Bradavice jsou úplně skvěle propracovaný a já vám řeknu, že pokud je budete chtít prozkoumat na 100%, tak vám to zabere stovky hodin, jenom ty bradavice. Plus tam máte potom ještě otevřený svět, máte tam prácinky, které vám taky nějakou dobu roberou, jo, takže tohleto je skvělý, opravdu zbožňuju tu, že si s tím dali práci a že to pak jako vypadá dobře. Další věc, co můžu tak jako vyhypit, je, že jsem vůbec nečekal, že dostaneme komnatu nejvyšší potřeby pro sebe. To mě udělalo asi největší radost celého to, co vůbec nečekal. Další věc, co mě udělalo největší radost, jsou právě ty zvířata. Že to můžete najít zvířata, osedlat je, ohoč je, vypustit je do vitrály a skvělý. Potom je tady příběh. Příběh je taky velmi dobře zpracovaný. Když se mě tam ta třetí válka, kdy tam jdete proti Ranrokovi a proti Rockwoodovi. Líbí se mě to strašně moc. Další věc soundtrack. A tak ona to většinou využívá soundtrack Potra, takže tady nemůžeme se jako nějak moc zamýšlet nad tím, ale má to i pár svých vědých nápadů, který se proto popíšou. No jak říkám, ty světlý stránce toho má opravdu hodně. Teď však se jdem k těm negativnějším věcem a že jich tady toho je. A teď nevím, jestli bude ukázka. Nebude ukázka, dobrý. Bohužel těch negativních věcí je tady taky docela dost. Jako první věc, co bych chtěl říct, tak je nevyužitost kouzla, nebo takhle. Obecně mně přijde, že kouzla jsou tady dobře zpracované, jak jsem řekl. Ale přijde mně, že by jí tam mohlo být víc. Třeba jsme to neměli moc komory, nebo jo, ty tady vůbec nejsou zmíněny, teda aspoň já nevím, co jsem tak koukal na YouTube potom, tak vy se můžete
dostat i do Azkabanu, prej, když si zvolíte špatnou cestu. Nevím, možná to jde, ale moc komorové tady jako takový nejsou. Další věc, a ona taky dobrá. Já vím, že to kouzlo je zlý a přece jenom se to bere jako smrtění černokněžníci. Ale ten fakt, proč jsem si ho nevzal, je ten, že když si to kouzlo vezmete tu kletbu, tak máte automaticky, nebo nevím jestli automaticky, ale měli byste mít špatný jako konec, špatný feeling, což je takový strašně divný, když Krucio je dle mého názoru daleko horší a nemáte špatný ending. A to je takový můj ten. No a poslední věc, co chci zmínit ze špatnosti, nebo co ty body trošku sráží, tak je grind. Abyste pochopili, co tím myslím. Vy nemusíte grindit do té doby, než nadejde právě tato poslední mise. Bůh ví z jakýhokoliv důvodu je to prostě se vám odemče až na level 34 a věřte mi, já jsem dělal skoro každý vedlejšák, chytal jsem všechno, co šlo, takže toto mi přijde takový na stylu udělaný, že vy fakt jako musíte prozkoumávat a hledat, kde je to explicit a ještě, jo, by to bylo fajn, jenomže vy, když třeba mně se stávalo, že když jsem hledal ty stránky studentovy příručky a dělal jsem to víc jak půl hodiny, tak mi po půl hodině vždycky se přestali připočítávat XP. Nevím, jestli je to bug, ale vždycky, když jsem to dělal fakt jako intenzivně dlouho, třeba těch půl hodiny v kuse jsem jenom chodil po Bradavicích a sbíral, což jako nebyl tak velký problém, ale protože ty Bradavice jsou zajímavý, jak už jsem říkal, ale mně se to prostě po půl hodině, dejme tomu, přestali počítat XP, jo, a můžu vám říct, že ten grind je otravný, zvlášť na tu poslední misi. Pak tam máte ještě jednu misi, kterou nevím, jestli budu dělal, jestli tam něco je, ale to je to podbírat všechno tu studentovou přírodku, což jak třeba v těch prasnicách, co jsem se koukal na YouTube videa a dělal to podle toho, tak mi tam chybí jenom jedna příručka, ale přitom jsem udělal úplně všechno to, co udělal Cápek na tom videu. Jo, takže to je takový, že vás to do té poslední mise, abyste to odehráli až na konec, tak musíte dělat prostě tady ty věci. A já chápu, někoho to může bavit, mě to taky bavilo, prozkoumávat ty Bradavice, ale jak říkám, nevím, jestli to bylo u mě, ten bug, nebo se to děje normálně, ale po půl hodině vždycky sbírání těch příruček, tak se mě to přestalo počítat jako level. Příručky se mě normálně počítaly, jo, to normálně šlo, ale level mi přestalo nabíhat a jde to strašně pomalu. Pokud neděláte hlavní úkol, tak vždycky já jsem měl pocit, když jste třeba na začátku toho levelu, jak vám to nabíhá, tak to jde docela rychle, to jste za chvilku třeba půlce, ale jakmile se blížíte ke konci toho levelu nahoru, tak to jde strašně pomalu, ale fakt jako extrémně pomalu. Aspoň mě to tak přijde, takže
to je fakt takový moje trošičku, nechci říct jako hnusný hodnocení, ale toto mi to docela dost jako znechutilo upřímně. A abych tomu mohl dohrát do těchto titulků, tak jsem musel zrandit jak nebyl, což neříkám, že to nebylo v určitých ohledech zajímavý, ale třeba dělat ty Merlinovy zkoušky, OK, ty byly taky zajímavý, potom nějaký vedlejší úkoly ještě v tom světě, jo, jako nabídí toho dost, já proti tomu nic nemám, ale aby vás to vynucovalo vyložit nějakým způsobem, že to musíte dělat, abyste dohráli hlavní příběh, se mi zdá jako dost přehnaný a dost blbost. Jinak ještě co bych chtěl pochválit, tak to je ta příběhová obtížnost. Dámy a pánové, a ty, co budete znát trošku pomimo lase, už ale protože moje ruce mi neslouží tak, jak by se mohlo zdát. Jo, kolikrát mám třeba problém s rama a teda. A právě ta příběhová obtížnost mi fakt jako pomohla. Za to dávám vývojářům velký palec nahoru, protože vy jste prakticky na tu příběhovou obtížnost nesmrtelní. Jo, proto jsem aj dokázal přežít to, co jsem tam přežil. Normální člověk už by byl mrtvý, ale já, že jsem to jel na tu příběhovou obtížnost, tak jsem mrtvý nebyl. Za to opravdu velký díky vývojářům, že myslí na lidi, kteří mají zraní trošičku problémy a i tak si to chtěli užít. Já doufám, že jste si tenhle let's play užili. Bylo to českýma titulkama, dělali jsme skoro všechno. Všechny ty vedlejší a hlavní úkoly máme splněný. Jediný, co jsem nedělal, tak to jsou pak jako vyložený ty vedlejšáky v tom světě. Ale jinak jo, jinak moje finální hodnocení je asi 8 z 10. Ta hra je opravdu skvělá, výborná. Tak jako jsem si ji užil až právě na ten konec, kdy moje hodnocení šlo dolů skrpem nepochopitelný grad. Fakt nechápu, proč jsem na kascénu potřeboval 34. level. A to jsem fakt jako dělal skoro všechno. Jo, OK, přiznávám, neměl jsem mu žádný vedlejšák v létání, protože závody nemám rád. Jo, a vidíte, ještě jedna věc mě napadla a to je získávání peněz. Když jste na začátku let's playe, tak jak jsem říkal já, tak jak po mně vždycky chtěli ty semínka a já nevím co všechno, tak to prostě, když jste na začátku let's playe a úplně jako nemáte tolik peněz, tak to je tak strašně divný, protože hele, já jsem zvyklý mít domácí úkoly vždycky rychle vteku, proto jsem se to snažil dělat co nejdřív, jenomže když do vás půjdu, abyste si koupili, tamto semínko, abyste si koupili koště a vy nemáte moc peněz, jo, takže ten přísun těch peněz je taky dost nešťastný na začátku hlavně teda. Potom ke konci, jak jste mohli vidět, tak už ne, to už nečetíte 10 000 klidu, ale v moment, kdy to potřebujete, ty peníze, abyste si koupili, já nevím, květináče, ty čaropisy vlastně ještě
si musíte koupit, abyste mohli ty květináče vyvolat. Jo, je to takový hodně, ale hodně divný, jo, že to po vás jsou tak na začátku a já jsem chtěl mít odemčený všechny kouzla to nejdřív, takže jsem to tak dělal. Zabralo mi to taky poměrně dost, ale to bych ještě dokázal odpustit. Říkám, největší problém, co mám, tak je teď až ke konci, kdy jsem musel na kastelu grandit 34. level. A to prostě úplně zbytečné. Jako, pardon, ale byla to jenom kasera. Kdy prostě řekli, že tady Lord Wilder má za tu statečnost, že pochopil Ranroka, tak má prostě svobodu a zmizel vyhrál. Asi poprvé v historii, kdy vyhrál do školní pohár, pokud se nepletu. Nejsem za tak extrémní potraj, ale jo. Jinak ano, je tu nespočet odkazů jak na knížky, tak i na filmy, jo. Třeba když jsem teďko hledal ty příručky, tak tam byl doslova jednou odkaz učebně přeměňování národů, nepovedenou přeměnu pračivky, ten hrnek, kdy měla odsaď, jo, to tam doslova byl. Nebo ta skřípky kuchy, jo. Nebo tam byla dokonce cela, ve které byl držený Sirius Black, jak tomu měli dávat, nemyslím v Azkabanu, ale Bradaviči. Nevím, jestli se dá dostat do Azkabanu, podle mě, jak už jsem říkal, tak asi jo, když to jedete vyloženě na ten bad ending, ale to si nejsem jistý, to si budete muset najít vy na YouTube, já vám k tomu nic moc neřeknu. Ale jo, ta cela, kde byl držený Sirius Black a já ho potom Harry z té trojce osvobodil díky tomu kouzlu Bombarda a Harry a Klofanovi, tak tam je a je tam oni docela vtipný popisek. Je tam toho víc, ale tady tyhle dvě mě utkvěly dohromady, jinak utkvěly v hlavě teda. Jinak každá společenská místnost tam je, já jsem teda našel jenom Havraspár a Mrzimor. Myslím, jo. Nebelvír jsem nenašel, bohužel zatím ještě, ale jinak jako já si myslím, že opravdu moje finální hodnocení je tak 8 z 10. No, já si myslím, že pokud bude ještě nějaká cutscéna, tak to se skočíme. No tak jo. Takže tohle by bylo pro tenhle ten let's play video je asi všechno. Já doufám, že jste si to užili. Říkám, dejte mi ještě teďko chvilečku oddych a pak bychom rozjeli Lego Harryho Pottera. Toho původního, protože ten remaster je zbytečný. Tam je lepší akorát ta grafika, jinak se nic nezměnilo.
Takže jo, já vám ještě jednou děkuju. No a třeba u příštího Hogwarts Legacy, u Hogwarts Legacy 2 se na vás budu zase těšit. Čus!